Ahoj, vítám vás u novýho rozkecána, nový podcast, nový fotbal netradičně video. Klasické vás zdraví Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A velko řekni nám, o čem si dneska budeme povídat. Benzema, kromě toho, okay. kromě toho. Kromě toho, že Erera s Ganou mají víc gólů než kdo. <laughs> Messi, Neymar, Mbappe. Ježiši, a já ja jenom, ježiši. <laughs> a, <plus, laughs> a spolu s zbytec, Hakimi mají 9, pozor na to. Hakimi ho bych vynechal, to je sáska, která se mi líbí. <laughs> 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 Takže témy dnešného rozkecáno, Benzema může získat zlatou loptu, uh, ďalej. domenek radí Barcelonie, aby angažovali Henryho, Real Madrid, Asensio, Guardiola, sa sťažuje, že nemá takú zbraň ako rivalovia. James Rodriguez prestupuje do Kataru, Solskjaer, United a sťažovanie na penalty, Tuchelo Havercovi. Dortmund neplánuje predaj svojho klenotu, no a šok na Old Trafford, United prvýkrát padli, zakopou tiež Liverpool, no a bol tam vlastne aj duel Chelsea City, takže o tom v dnešnom rozkecáno 9 tém. Začneme tou prvou, Benzema může získať zlatú loptu, zrej jako víno, hovorí Ancelotti. Bielý balet neprehral v domácej súťaži už 25 duelů v sérii. Podobnú šnuru ťahal naposledy v sezóne 16-17, keď nepocitil tepko z prehry v 28 stretnutiach. Zásluh na dobrých výkonoch týmu má hlavne útočník Karim Benzema, který sa gólom či asistenciou podělal na 15 z 21 zásahov Reálu v Lalíge v tejto sezóně. Ancelotti si preto myslí, že francouzský reprezentant by mohl za to dostať aj nomináciu na zlatú loptu. Za to, čo predváda, si to zaslúži který má však stále čas trofej získat. Toto není je jeho posledná sezóna a on je jako víno. Vychválil se Realu Madrid. Já <coughs> jen ja doplním, že jak se pozrieme na štatistiky tejto, tohto kalendárného roku, tak Haaland 35 zápasů, 35 gólů, 15 asistencí, to je 50 kanadských bodů, Mbappé je druhý, 38 zápasů, 32 10. Lewandowski 28 zápasů, 37 gólov, ale iba 3 asistencie, to je 40 kanadských bodov, ale 37 gólov, bože můj. Messi je čtvrtý, 32 zápasov, 28 gólov, 9 asistencií a práve 5. je Karim, 35 zápasov, 26 gólov, 11 asistov, čo je 37 kanadských bodov. Čiže by sme to nějak zrátali, Haaland 50 kanadských bodov, Mbappe 42, Leva 40, Messi 37 a Benzema 37, čiže vlastně dorovnal Messiho. Má podle těba šancu Karim na zlatou loptu? Ne, určitě ne. A kdo má podle těba takhle největší šancu? Mm. <coughs> tak určitě, hele takhle, záleží jak moc do toho promluví to euro, no. Jako teoreticky to klidně může vyhrát Kante, že jo, jestli se... No ale i když, i když on vlastně pak s tou Francí to dojebali, tak jako já nevím, jestli je možný, že by to vyhrál Jorginho... Takže tak vyhrál toho UEFA Player of the Year. No, právě, a je myslíš, protože vyhrál mistrů, vyhrál Euro, ale že by vyhrál Zlatý míč. A on hraje skvěle, mně se líbí, jak hraje, ale. To nestačí, kámo. Já si taky myslím, že ne, no. Uh, kdo může, tak klasicky tam určitě bude Messi, i když tento bude mít hodně, hodně zhoršený kvůli tomu začátku v Paříži teďka. Mm -hmm. A, a hoří, vůd... to jsou tam tři zápasy. No, jsou to jenom tři zápasy, ale vlastně máme jakoby konec září a nemá ještě ani gol. Já vím, že na začátku sezon nehrál a tak dále a ani asistenci. Mm. Nebo asistenci možná má, to nevím. Ale, ale prakticky jako v té Paříži nemá ani jeden kanadský bod a, a to jsou, takhle ono hrozně záleží, jak na tom bude. Samozřejmě je, je, v tom i zranění a tak dále, ale prostě zranění je součást fotbalu, že jo. A tam to bude hodně zajímavý, že ty poslední měsíce často rozhodujou a teoreticky do toho může podle promluvit i Ronaldo, který v Itálii tam byl, byl nejlepší, že jo? byl nejlepší střelec i v, tom, i v tom Juventusu. Teďka se vrátil do United a má hype, ale na to, aby Ronaldo vyhrál, tak by musel mít teďka brutální, brutální dva měsíce. Ale jakože totálně, že by musel drtit. Že tak, jak začal, tak kdyby takhle měl, nevím, dejme tomu 12 zápasů, 10 gólů, 11, tak věřím tomu, že, že, by tam měl, že by tam měl šanci i on. Já ja jen doplním, co se týká Ronalda, tak je aktuálně 9. nejproduktivnějším hráčem v tomto kalendárním roku. Mm -hmm. 35 zápasů, 24 gólů, 4 asistencie, čili to je 28 kánských bodů. Oproti mm -hmm. tomu Halandovi, Haaland má 50. No, je, je to velký rozdíl. Hodně velký rozdíl. <laughs> Takže jako samozřejmě, ale... ale... Ale já jsem já nevěřím tomu, že to vyhraje Haaland. To je podle mě úplně nereálný. I když má nejlepší čísla. A já tomu absolutně nevěřím. Klidně se s tou usadím, že Haaland nevyhraje. No, ne, to, to se, to se usadit nechce ani já. <laughs> no. tím jsem si jako naprosto jistý. Takže... Kámo, Hele, ale tak kdyby i... Benzema nepokračoval v také formě, kterou má. Hoci včera nedal ani gól, ani asistenci, ale kdyby pokračoval v také formě, že by to prostě nedal. Kámo, mě... on má, on má 3-4 kanadské body na zápas. Já vím, kámo, nemá PR Benzema. No. Já, já nevěřím tomu, že Benzema, že Benzema je schopný vyhrát. Já dokonce nevěřím tak ani tomu, že to bude. Messi? Cože? Tak vyhrá to Messi? Tak jako má tam určitě velkou šanci. Já, já, si, já, si, myslím, že tak další věc je Levandovský, že jo? No. Také ten to zase pálí. Jako za mě by to měl vyhrát Leva. Za mě by to měl prostě vyhrát Leva. Um... 28 zápasů, 37 gólů. Nejlepší no. strelec tohto kalendárného roku jako samozřejmě Haaland má víc kanadských bodů a tak dále, ale pro mě je leva, leva prostě číslo, číslo jedna, no. Já dávám za to loptu dneska, tak dávám těž levovi, jednoznačně. No já určitě levovi, no, takže, ale jak říkám, může do toho, i ten Haaland do toho může promluvit, pokud by si udržel teďka dva měsíce, fakt brutální formu, že by každý zápas dával góla, tak do toho taky může promluvit. Stejně tak, jako do toho může promluvit Ronaldo, Messi a Lewandowski. Uhum. Teoreticky ten benzem, ale já tomu benzemu fakt nevěřím, abych ho tam i nedával. Takže já si myslím, že tyhle čtyři můžou promluvit do boje o zlatý míč a teoreticky pátý Jorginho, kdyby dostal nějaký druhý hype, protože vyhrál Ligu mistrů, vyhrál Euro, hraje skvěle, ale na zlatý míč to podle mě není, takže by musel dostat nějaký brutální hype. Nevím, podle mě by musel, dát, musel by dát pár gólů nebo musel by mít nějaký brutální, brutálně dobrý výkon v klíčovém velkém zápase. Uh -huh. že, by, že by, brutálně prostě zničil, já nevím, třeba teďka ze City to nepovedlo, že jo? ale prostě třeba v Lize mistrů. Že by musel mít nějaký, nějaký velký zápasy, ve kterých by byl úplně rozhodující. A teoreticky i on, ale, ale upřímně si myslím, že teďka má nejvíc navrh leva, a uvidíme, co se stane ještě, ještě za ty dva měsíce. A já vám doplním, že jak si dáme statistiku a vyčistíme ji od, uh, li, akože od víme, že Haaland nehrál na Eure a on mal veľa gólov v kvalifikáciách, tak stále bude mať Haaland najviac kanadských bodů, 42, bude mať 29 gólov a 13 asistencií, ale Levandovský za ním bude mať 26 zápasov, 35 gólov, 3 asistencie a rozdiel sú už iba 4 kanadské body. Ak to fakt očistíme od repre, ok? No jasný, Další no. věc je, že Haaland dal góly v kvalifikáciách, Benzema dal, myslím, 4 na euro, ok, lebo třetí právě je Benzema, který má 25 plus 11 a má 36 kanadských bodů, a Benzema je třetí v tomto rebríčku hmm. a na Haalanda ztráca iba 6 bodů. Aha. takže to zase není až, až taky průse. Jako není, no a v tomhle vlastně zase, když ještě vlastně na to euro jsem zaplnil, tak Ronaldo tam byl nejlepší střelec toho euro, ne? Asi Ano. Já myslím, že jo, že tam měl ze Šikim stejně, ale že měl jednu asistenci a Páťa neměl žádnou, takže tu zlatou kopačku dostal, myslím, Roncek. Takže to pro ní může mluvit, za, zároveň pro Messiho může hodně mluvit ta kopa Amerika, že jo? Když Užíte, podle, no. Takže a zároveň proti Levovi může mluvit to, že se mu nedařilo na euro a Haaland se vlastně na to euro ani nedostal, že jo? Mm -hmm. No právě, čiže ako, za mě to ještě otvorený boj, ale tato petica Haaland, Leva, Benzema, Messi, Jorginho, za mě Ronaldo asi nie. To bude určitě podle mě. No, já, já bych upřímně Ronaldo neodepisoval. Za mě, za mě mu teďka hodně pomohlo. On teďka bude mít fakt velký hype. Jak se vrátil do United, tak dostal. Jako kdyby zůstal v Juventusu, tak jsem přesvědčený, že nemá vůbec žádnou šanci to vyhrát. To jsem mm -hmm. naprosto přesvědčený. Ale jak se teďka vrátil do United, tak dostal zase zpátky brutální hype. Všichni ho řeší, všichni ho hrotí a on hraje brutálně. On každý zápas dává góly, je rozhodující, je klíčový a pokud to bude pokračovat, a dal by zase v nějakém velkém zápase třeba dva, nebo dokonce třeba Hetrick v nějakém velkém zápase. Kámo, tak já ho hodně, já bych ho vůbec neodepisoval. Já si myslím, že tam tu šanci má pořád velkou a za mě má určitě větší šanci než Benzema třeba. To asi, ano. je to Ronaldo. No právě, no. Uvidíme každopádně Benzema, aby jsme ho i pochválili Výborná forma, fantastický futbalista. Sledujem Real pravidelně, prostě to je radost pozrat na Benzemu. To je tak komplexný futbalista, vie prihrávať, sťahuje sa kombinuje, dáva góly. Neuvěřitelný, neuvěřitelný hráč. Fakt, akože 30. rokov, ale masaker. <laughs> masaker, fakt. A už jen to, že je vlastně produktivnější, jako Messi hovorí sám o sebe. Takže toľko k nášmu Benzemitovi. Je to tak, jinak ty věci nějaké nemocnej, ne? No, já ja jsem taky trochu nachcípanej. Aha, uh -huh. a co dělal? <laughs> No, behám po vonku po noci jak holý a potom tak to vyzerá. Holý, jako úplně holý? Ne, úplně holý, ale prostě Chápu. neadekvátně oblečený. Aha, když řekneš holý, tak to může vyznít tak, jak nechceš, aby to vyznělo. Hej, hej. A hlavně teraz tak do obedu ráno je také, že nejhorší. Potom cez den jsem úplně v čile, takže akurát, když v 100% budem úplně v pohodě. A, a potom to přijde za v noci. Aha. Hm? Tak dobrý. Domenech radí Barceloně klidně angažujte jako trenéra Andryho. zajímavý to jsou rady <laughs> to je král podle bývalého francouzského národního týmu podle bývalého trenéra francouzského národního týmu by Barcelona měla v současné době, kdy uvažuje nad změnou kouče sáhnout po Andrim jenž je asistentem Roberta Martineze u belgické reprezentace proč ne? je trenérem a už tam působil. <laughs> Výborný život. <laughs> prej, trenér, já hrál tam, prej, tak ho vemte. <laughs> Má dané schopnosti. Měl by výhodu, že již v klubu byl, takže rozumí jednotlivým principům a také zastávané filozofii. Dodal 69-letý trenér, který je momentálně bez angažmá. už, je trošku, už je i senilný asi, ne? <laughs> keď máš 69. No. a blbosti, <laughs> jakože to je poriadné. No ale pokračuj. Ty vole, jako bomby no. No, každý, kdo tam byl, ne, každý, kdo tam jde, tak nějak utrpí. Bylo by lepší, kdyby měli silnější kádr, jsou tam sice dobří hráči, ale ne až tak moc dobří. Pokud se jim někteří nevrátí, nejsem si moc jistý, jestli budou v top 500. To fuck, ty vole, to je hrozný zmatek, chudák do menech. Uh, no, tak prostě řekl, že Andry by je měl trénovat, protože je trenér a hrál tam. Výborný. Tam Pak řekl, že mají dobrý hráče, ale ne až tak moc dobrý. A není si ani jistý, jestli budou v top 5. Tím myslím, že asi v top 5 lalize. Mm -hmm. Zajímavý. Ale vy se páčilo, že jsou tam dobrý hráči, ale ne až tak moc dobrý. Tak potom to asi není na kumana, ne? No, no jasně, no. Jsou tam hráči dobrý, ale ne až tak, tak moc dobrý. Andre je trenér a hrál tam. Merem. Ideál, um, Len, len podotkněm, uh, Anri v Monaku, 20 zápasov, 0,95 bodů na zápas, takže ani bod. Uh, Anri, Kdo? Kdo? Jedno. Anri v Monaku, ke trénoval. Jen podotknem, že má tam trošku jakože, náročná situace, okay, ale 20 zápasov, ani bod na zápas. Uh, Anri v Montreal Impact, vlastně to je myslím MLSK, mm. ano MLSK, 29 zápasov, 1,070 bodů na zápas. Takže veľmi zaujímavý tréner, akože mi sa to veľmi páči, tento nápad, ako, ako priviesť o, do úplných stračiek, z ktorých ich Kuman celkom relatívne ťahá hore, ale prečo nie, dajme Anriho a pojďme hrať o 10. miesto s Kádizom. Veľmi sa mi páči táto myšlienka, najlepšie bude sa nedostať do Ligy majstrov a Barcelona môže úplne skrachovať už na veky vekov, protože to by byl tak, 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 finančný problém, kdyby Barca v Lige majstrov, že si to ani neviem predstaviť, kto by tam potom hral, asi by tam fakt hral už iba 18-roční borci. No a k tomuto pánovi asi sa nemám čo vyjadrovať. Ako dobré je to tréner, ale to, že je tréner, neznamená, že ho dvaja chlapci z Prahy a Levoče nemôžu kritizovať za to, že je totálně senilný a argument, prečo nie, keď je, keď, bol, keď je trénerom, že má licenciu a už tam působil, to je tak skvelý argument, ktorý si normálne zapíšem. Je výborný, to je, to je, to je výborné, výborné, to je fakt výborné. Prostě... Hej, licenci má fotbal tam taky hrál, ty vole, tak to je výborný. Tak to je výborné, nech tam jde a bar se bude opět v rozkvětě. <laughs> no, asi, dostane Bartu zpátky na vrchol. Je to tak, ty jeri Taky nevím, či by Andy tam nebyl nejlepší útočník aktuálně. Aj. <laughs> to je jako když je Braithwaite zraněný, tak jo. Hmm. No každopádně Domenech, výborný názor, my chválíme jeho hlubokou analýzu, ve které rozebral kompletní problémy současného kádru Barcelony a díky téhle skvělé analýze, která se váže na to, že přihrávat správně umí pouze hráči, kteří jsou starší než 29 let, což je předchozí analýza jiného experta na Barcelonu, který dokonce byl zaměstnán v klubu, toho už sice vyhodili, ale teďka mají novýho domenech, dělá taky jako externího poradce. A taktika, je trenér, má licenci, hrál tam výborný a já si myslím, že po těch několika měsících, kdy, kdy tohle studoval a, a dával si plusy a mínusy celého barcelonského systému a, a rozebíral, jak by to vlastně mohlo dopadnout, tak já si myslím, že tohle je jedna z nejlepších analýz, který jsme, který jsme kdy viděli a výborně se na to připravil. Krásná půlroční práce. Mm -hmm. Děkujeme. Akurát, že jsem ho vypol jedním otvorením transfermarktu a dvomi statistikami. <laughs> <laughs> no, pojď trojku. <laughs> Bože můj. Toto byl hukot. Real Madrid má možnost predať Asencia za 40 milionů eur. Uvedol to Asensio agent oráciu Gajoli, asi tak toto vyslovuje, ktorý poskytol rozhovor pre Cadena Ser. Španělská rozhlasová stanica odhalila, že Arsenal ponúkol 40 milionů eur za Asensia. Gajoli potom vysvetlil, čo povedal Ancelotti Asensiovi. Ancelotti mu povedal, že s ním počíta a že bude hrať v strede poľa. Povedal mu, chcem, aby si zostal, viem, že nie si čisté krídlo a že musíš hrať v strede. Bol to dobrý rozhovor mezi nimi, povedal Asensiov agent. Asensio sa v plnej paráde ukázal v zápase proti Majorke, ktorom zaznamenal Hetrick a dokázal, že bude pre Karla Ancelottiho zaujímavým hráčom smerom dopredu a to ešte viac, ak dostane šancu hrať ako druhý útočník alebo v pozícii za Benzemom. O, tak v tom ďalšom zápase Asensio nastúpil vlastne s Casemirom a Modričom. Ja som ten zápas nesledoval, išiel OKTAGON, ale skončilo to 0-0, čiže Asensio výkon už asi nebol tak dobrý. Nevím, až som to nejako neštudoval. Každopádne Asensio na deske ako nápad sa mi to celkom páči. Nevím, jak to vidíš ty, ale za mě je to polovičný křídelník. Jo, souhlasím, určitě já jsem si je uprostřed hřiště 100% lepší, jo, nemá, nemá rychlost a jeden na jednoho není silný, takže podle mě, na a naopak na desíce je ale relativně rychlej a relativně dobrý jeden na jednoho, ale na křídlo to prostě nestačí, tam, tam potřebuješ být dynamičtější, nápaditější a tak dále, takže uprostřed hřiště za mě zajímavá možnost, jenom je další obrovský přetlak prostřed hřiště Reálu, to je mm. jako masakr Brutálny. tam, mají hrozně, hrozně moc hráčů a je to až skoro neukočírovatelný jak jsem zajebal to slovo mm. lebo vlastně tam Casemiro, Kamavinga Kroos, Valverde Modric, Asensio Isco to tam ještě, to je asi všechno. to je podle mě všechno, se mm. to velmi stačí no. jako, no, kdyby tam bylo o, o, o tři míň, tak by se vůbec nic ne nestalo <laughs> <laughs> no, asi, asi áno. Ale každopádne zatiaľ Ančel ty to prerotoval dvakrát. Uvidíme, ako to bude pokračovat ďalej. Hmm. Či bude takto rotovat alebo len hľadať nejakú, nejakú ideálnu, ideálne zloženie. Ale proti Majorke sa mi ten stred velmi veľmi páčil. Bol tam vlastně Kamavinga, Valverde a myslím. Až myslím, takhle. že to bylo takto. No, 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 no A to sa mi akože veľmi pozdávalo. OK. Že a počkej, kto šestku? Kamavinga? No to práve neviem. já jsem len videl Uh, já jsem proti Majorke zápas těžně neviděl. Uh -huh. Ale vím, že taky byl poda, ale můžeme se pozrieť. Byl podle mě a tak jako. Hmm, Nebo že by hrál. Ale podle mě Valverde nemůže hrát šestku, ne? No, nevím, tomu. Ale ne, zároveň jako... hrála i pravého Becka. Hmm, tak může. <laughs> Tí Majorke 6-1. <laughs> Majorke 6-1, pojďme na to, meč center, už mi to otvára. Píšete, že to bylo 4-3-3, Kamaving je písaný v středě, ale ne jako defenzivní záložník. Ale myslím si, že byl bol ten akože... Jo, ten poslední byl ten prostě. Ten poslední asi mm, byl, no. Mm, mm, No jasně, takže prostě byl šestka, no. Okay. Byl 6 šestka asi, no. Okay. Takže ale konečně jsme abs... se zbavili Krosa, Kasemira, Modriča. No hele, a jak by si ty složil ideální sestavu reálu, ne zálohu jenom, jenom tu trojčlennou zálohu Realu. Na tom na také, povím to, rozpačité výkony kastemíra, které podle mě nebyly až taky úplně že top, tak mě, mě by se v aktuálním složení asi nejvíc pozdával uh, Kamavinga Valverde Modrič. Mm -hmm. Posedil by si Krosa, jo. Asi ano, ale to len skrz moje také preferencie, že já mám rád takých tých dynamických hráčov. Uh, uh, uh. Já krosa jinak inak brutálne cením aj všetko, ale já ja by som musel chcel Vigig Real taký trošku dynamický futbal a nie tam prostě hmm. uh, s Krolsom hrávať. Ale to tam taký fakt, že akože moje takéto futbalové presvedčenie, bo každý vie, jaký futbal mám rád já, uh -huh. že já ja nemám rád velmi takýchto vyklusávačů a podobných hráčov, čiže toto by sa mi tak jakože největši páčilo aktuálne. Uh -huh. Okay. Valverdeho, Žeriem, Kamavinga, zatím se javi celkom fajn. Uh, asi nemůže hrať pravidelně v základě, takže to neznamená, že by vlastně hrál vždycky, to asi ne, protože má Borec 18 rokov a tiež to ještě nebude vždycky top. Ale takovéto něco dynamické ještě by sa mi páčilo. To by za mě mohlo být velmi fajn. OK, OK, OK. Já mě to jenom zajímalo, vždycky ukážu na Real, často víš, tak kvůli tomu jsem se právě na to, Teda dva zápasy jsem neviděl, protože tam jednou hrál United. A teraz vyšel Octagon, tak jsem řekl, že skipnu Realidem na Octagon, ale jinak yes. ale Real sledujem pravidelně, dá se povedať a to by se mi celkom pozdalo, ale Valverdeho milujem, takže to je prostě mm. brutální hráč pro mě. A ty okay. bys to dával jako? Hele, já Real nesedu na to tak často, abych si to úplně troufnul jako hodnotit, ale z nějakého toho tak určitě bych hrál s Kasemirem na mm -hmm. tých šestce. Já, hele, já nevím, jak moc šel dolů s výkonama, protože mě upřímně jako nemyslím si, že se budu letos koukat na španělskou ligu, jestli jako to, to by fakt se nemus, to by se fakt nesmělo asi nic hrát že, že abych se podíval to jako mnohem radši se podívám na Itálii, Francii nebo mm -hmm. Německo, Ne jako fakt no, vůbec mě neláká španělská liga, jedině, že by hrál Braithwaite a a tak, takže takhle. Takže s Kasemirem bych hrál určitě. Pak asi ten Valverde. A otázka, kdo na tom nejvyšším, no. Jako asi, asi bych tam zkusil toho... To, možná bych tam zkusil i toho Asensia, protože on má, má potenciál být kreativní, jo. není to úplně klasický střední záležník, takže by to mohlo být jako ofenzivnější. A asi bych to zkusil takhle, že Casemiro, Valverde a Asensio. Uh -huh. A, a okay. prostě ono právě se důležitý, těch variant je tam tolik, že to prakticky můžeš vždycky jako změnit. A no, právě. a podle toho, no, takže... Tych variant je velmi, tak. velmi mm -hmm. Kamovinka může hrát osmičku, šestku, uh -huh. Valverde, tiež môže hrát ofenzívneho, stredného, jo, pros, beka. pravého beka no beka Valverde môže hrať, čiže práve krídlo môže hrať, na je právé krídlo, práve krídlo už aj <laughs> si. Takže tých alternatív, v podstate môžeme se baviť o tom, že Real môže hrát aj 4-4-2, <coughs> Asensio na deske, záložníci za tým, Vinicius, Benzema v útoku, krudně aj takýto variant, tých možností je veľmi veľa. možno ten diamant, vzhledem na tu impotenciu toho dalšího krídelníka, hmm. či už Azarda, Rodriga, Bejla, alebo koho, respektive za nekonzistentné výkony, by se možno ponúkol i tento variant, že dať tam čtyři záložníkov. Jo, taky by mi to dávalo smysl, no. no, Ale jsme hráli manažera, tak tam máme z čeho vybírat, no. Hodně z čeho vybírat. No. Hodně, hodně. Takže... Pojď Guardiola, to na to se těším. Ok, Guardiola, nemáme takovou zbraň <coughs> jako naši rivalové. Chelsea získala belgický tank Romela Lukaka. Ten už svou sílu naplno ukazuje. V Premier League dali již tři góly. V Manchester United pak slavili návrat Kristiana Ronaldo, I on už se v lize třikrát trefil. Tot mu zůstal Harry Kane. Pep Guardiola uvedl, že jeho Manchester City podobný střelec chybí, což může být velkou komplikací boj o titul. Bez Aguera jsme to nějak zvládli, protože jsme hráli jiným stylem, ale spíše jsme jen přežívali. V současné době máme dvě možnosti. Stěžovat si nebo tvrdit, že máme výjimečné hráče. Nemám, tak se vybral, že se bude stěžovat. <laughs> Nemáme takovou zbraň, jakou mají jiné týmy, jako Chelsea United nebo Tottenham, takže musíme používat to, co můžeme udělat jako tým. Nemáme hráče, který by dal 25 ligových gólů. Musíme to zvládnout jako tým o této sezo... O této sezó v této sezóně se pokusím... To je retard, ty vole. Tak ty vole, když nemá útočníka, tak proč utratil 120 milionů za hráče, nebo 110, nebo kolik to stálo, který ho nepotřeboval prostě. Mohl těch 110 dát za útočníka a jsem naprosto přesvědčený, že by, že by ho prostě získal. To je úplně kámo, když někdo něco takového hře. Kámo, on je největší alibista na světě Guardiola, hej. Totá totální pokrytec, ty vole. Hlavně, že se v máji stěžoval, že Nemá peníze na útočníka, potom vysolí 120 za Gríliša. No jasně, a na co? Na co? Že tam má Fodena, Mareze, Bernarda, Kevina, ty vole, a, a, další, další prostě mladí kluky potom v akademii, že jo? Čím mě hovoríme, že Gríliš hra, zle, hra Ne, mě, neříkám, zle. že hraje špatně, ale, ale hele, takhle. Zlepšil Gríliš City? Odpověď je ne za mě. Aha. Já vím, je brzo, já vím, je brzo. Stejně tak můžeme kritizovat Sancha, že hraje tragicky, jo. A, a bylo by to zasloužený, protože zatím nic nepředved. Ale za mě Grí, to si ty ani nezlepší. Já, já nevěřím tomu, že bude mít nějaký obrovský impact, jako má Lukaku na Chelsea nebo Ronaldo na United. To, to, to se prostě nestane. A on, on může být výborný, on prostě klidně i bude pravděpodobně velmi dobrý, protože je to výborný fotbalista, ale absolutně ho nepotřebovali. Stejně tak místo něj mohl být výborný Foden, mohl místo něj být výborný Sterling. Sterlinga, jsem předtím zapomněl. Zapomněl jsem ještě Ferána Torese, takže těch hráčů tam mají prostě raketu na, do těch křídelních prostorů, a absolutně zbytečně... Z... hraje křídlo. No, Jezus vlastně hraje křídlo. Takže absolutně zbytečně vyhodili tady 100, 100 něco, 105 mega za 117, který... myslím. Nebo 117 dokonce, který ho, který ho, prostě nepotřebovali a teď si stěžuje, že nemají útočníka. Absolutní bullshit. Totální, úplně je smysl, jakože nemáš, útoč... vadí, že nemáš taký zbraně, no tak si ty peníze měl investovat jinam, ty vole a ne kupovat dalšího záložníka, abyste se tam mohli přihrávat, že jo. Jako já jsem samozřejmě rád, protože, protože samozřejmě nechci, aby si ty vyhráli titul, že jo. Takže, takže za, mě, za mě, tohle je to, co jsme říkali ty vole celý léto, kdy jsme tvrdili, že si ty potřebujou, potřebujou útočníka, že bez ní nejsou. Guardiola furt si hrál to svoje, že ho nepotřebujou, no a teďka zjistil, že ho potřebujou, no. A taká je taká asi mediálna hra, že no, trošku že majú výhodu, blá, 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 blá. Žádnou typické. výhodu nemá, si ty má nejdražší kádr v celý lze, že on má nejdražší na světě, mám pocit, že mají má nejdražší, jak Paříž dokonce. A porazili Chelsea 1-0, vieme ho, jo. prostě aj bez útočníka, takže bola tom, nehovorím, že asi ich úplná volba, pretože vieme, že potom Ronaldovi možno sa trošku snažili, a chceli aj toho Kejna, ale vždycky mohli urobit pro to víc možná. No jasně, jasně a to nebyli jako jediní hráči na světě, který jsou, že jo. A furt tam máš těch 120 milionů. Mm. Fur, furt tam máš těch 120, jakože. Ale koho reálně ještě pro těla mohli zvažovat? Levu. Leva, mm. leva, by, leva bys to prochtěl. Le, levu mohli zvažovat. I toho hálanda podle mě by ho prodali. OK, museli by přitlačit, zaplatili by za něj třeba 100 šede, ale to je úplně jedno. Vem si, Haaland za šede versus Grealish za 120. No. Absolutně neporovnatelná věc. Úplně neporovnatelná. To je... No, takže, takže asi, asi jako tak, no. Někdo minule v komentářích nám písal asi v podcastu o Barceloně, no. že teoreticky či si nemyslíme, že by mohl i z Griezmann do City keďže víme, že vlastně Griezmann jde jen na hostovačku. Že či by to pre, akože pre City nebylo také, že uh, na deadline day nemáme čo ztratit. Mm, tak jako na to hostování by to smysl dávalo určitě. Jako s povinnou opcí, jako má Atlético, asi ne. To ne, to ne. Ale Barca by ho zase asi nepustila jenom na hostovačku, si myslím. Víš. Že no, oni ho zase. potřebovali prodat a, a tahle... Já to beru jak prodej že to by ten Griezmann musel být fakt úplně mimo, aby, ho, aby Atletico neaktivovalo tu obci, nebo aby se spíš ta obce neaktivovala. Jemu stačí snad odehrát 50% zápasu nebo něco takového. Začal má 0 plus 0. No, ale, no jasně, no. Ale jakože bez hledu na to, jaké byly Griezmannové výkony, tak za ten risk to možno stálo nějaká hostovačka, no. A jo, Otázka, hostova... či Griezmann chcel jít vyslovně do, do Atletika Madrid to je zase druhý úhel pohledu, nevím myslím si, že City by neodmítl spíš si myslím, že City by nepřistoupilo na ty podmínky které mm. dalo Atletico že oni by tam nechtěli tu povinnou obci a plný plat to si myslím, že by nebyl problém ale spíš ta, spíš ta povinná obce mm, mm, a to mi ještě napadlo a vlastně nějaký další hráči do útoku, no toto toho plusr že pro mě si ty se nemalo z koho velmi vyberat nápadně těší ještě někdo? Tak, hele, takhle za mě, kdyby přitlačili na toho Ronalda tak mohli mít Ronska mm -hmm. otázka, jak moc on potom by chtěl do United když by ho taky hodně chtěli otazník je velký tam no alebo buchnout za na 220 <kly> například <laughs> například jako furt je za mě Kane za 2 kila lepší deal než Grealish za 100 all the way v, v, tom, no v tom, pokud se bavíme o city, bavíme se o tom, co má city a co potřebuje city. City uh -huh. už má tam čtyři jediní Gríliše ale Kejna nemá žádnýho. Takže za mě, si dávat 120 za Gríliše nebo 2 kila za Kejna, all the way 2 kila za Kejna. Vím, že mm. je to raketa, vím, že je to hodně, ale Kejn je záruka titulu pro City. Naprosto bych byl naprosto přesvědčený, že já. kdyby letos měli Kejna, nemáme se o čem bavit celý City, teda celý, celá Chelsea a celý United, no chance. Prostě City by vyhráli. S tím souhlasím úplně. S tím souhlasím úplně. Každopádně rozhodli se jinak. Třeba být asi teda stíško, alebo nevím, nevím, asi len byť, no. ne, tak A oni ne? i ticho jen být, no. Oni i tak mají jako nejlepší kádr v lize, podle mě. No si ty. asi myslím, že vyhrají titul stále. No já, já si furt myslím, že jsou největší favoriti, ale teďka je to za mě hodně vyrovnaný s Chelsea. Za, za mě, co jsem viděl ty první, ty, ty první zápasy, tak Chelsea je na tom fakt výborně. A teď teď je pro mě největší favorit na titul jakoby Chelsea, i když s těma si ty prohráli. Ale, ale, pro, mě, pro mě jsou vlastně největší favoriti právě, právě čelzí na ten titul, protože jako defenzivně jsou fakt výborný. Ale uvidíme, ono se to prostě mění, to se každý měsíc bude měnit a klíčový bude, jak to bude vypadat leden, únor. Uvidíme, jak na tom ty týmy budou, tam už se nějaký rozestupy a potom, jaký bude závěr sezóny. Ale, ale si, ty jsou furt asi jako... Je, je za mě jedni ze tří největších favoritů určitě, to je jasné. já ja upřímně bych asi teďka dal na první místo jako Chelsea, kde bych si měl tipnout. Já ja právě, že City. OK. Jdu jako, jdu jako stroje, no. Sice ne všetky výkony jsou optimální, ale když se pozrieme na Chelsea, buď včera těž proti City otras, hmm. defenzivní výkon úplně zľaknutý. United vidíme to každý týden, sledujeme United každý, každý zápas. Včera tragédia. Uh -huh. zápas s Bernom, tragédia, zápas v Carabao, v Carabao, tragédia, takže City, no, stále City, stále to jako, City, Ale jako ten C Kane by ich prostě dal úplně, že to by bylo, že City úplně. jasný favorit uh -huh. a Chelsea United můžou. Teraz je také, že stále bychom povedal, že na jedné úrovni s tím, že City trošku viacej, ano. Jo, souhlasem, souhlasem, no. Uh -huh. Souhlasem. City mají prostě nej, nej, nejlepší tým, nebo nejlepší nejlíp fungují jako tým, takhle bych to řekl. United je prostě soubor individualit, tam, tam prostě je to o tom, jestli někdo z těch výborných hráčů vepředu něco vymyslí a, a svůj individuální kvalitu prostě překvapí soupeře a systémově tam jako vidím jedinou změnu v tom, že křídla se začaly stahovat do středu a to je prakticky jako jediný, co tam jako vidím, jinak za mě to je prostě v, úvozov, v úvozovkách hra na náhodu s tím, že máš ale v tak famózní hráči, který si to prostě dokážou vytvořit vepředu. Uh -huh. Ale, ale prostě ten dojebany je ten střed zálohy, tam prostě to, to, smrdí každý zápas třema gólama. A, <těk> Mílim, ale... a, a, Chelsea zase má za mě jako, co jsem viděl, hodně silnou defenzivu. Já jsem teda neviděl ten zápas ze City, že hráli ve stejný čase United. to já, já těž, já já Ale, ale co jsem viděl Chelsea, tak směrem do zádu jako úplně famózní, že to, to jako třeba jsem viděl, myslím, že to byl Tottenham, nejsem si jistý, se ani nedostali skoro jako, jako, do nějaký, ani do náznaku skoro šance, víš, že to byl naprosto dominantní výkon, jako. No, takže, takže tak, no. Chámez Rodriguez opouští Everton. Do Reálu z Ančo tým nepůjde, hrať bude v katarské lige. Výšku od kluby klubu nezverejnili, dvojnásobný účastník MS si po příchodu do Goodison Parku v roku 2020 rychlo vybojoval město v základné 11 Evertonu. Po, prí, po, príchode talianského kauča Karla Ancelottiho však väčšinou seděl iba na lavičke náhradníkov. To, aha, ok. Príliš veľa šancí mi ani Ancelottiho nástupca na lavičke karamelografa Grafa Benitez. E, vlastne ani tam nenastúpil, <coughs> keďže se chcel odísť. Prestup Chamesa Rodriguesa do Kataru sa zrodil v špeciálnej situácii. Uvedol pre britské média Benitez deň po vypadnutí Evertonu z Queen's Park Rangers v anglickom ligovom pohári. Uh, nevím, neviem, či mu nedával Karlo Ancelotti nejaké veľké šance, to mi prišla taková trochu blbá veta. Protože když keď mohol, tak Chámez Rodriguez hral. Uh, veľa fanúšikov Evertonu prasne písal, keď Chámez hrával, že nikdy jsme tu nemali akože technicky lepšieho futbalistu v týme, hmm. že to bola prostě radost pozerať. Mě tiež ten Chámez celkom v Premier League bavil, keď bol ready, keď bol fit, hmm. tak vždy to bola prostě v istom smere nejaká mágia, protože víme, že James to v nohe vždycky mal, horší je, že už prostě nepobeží a podobně, ale co se týká tých príhrávek a všetkého, to byl suverénně nejlepší hrač Evertonu v tomto smere. No ale co keď odjde Karlo Ancelotti, tak James Rodriguez nemal nějaký vzťah k tomu Evertonu. On podle mě išiel aj velmi dole so svojimi týmito, co se týká statusu klubu. Kámo, Izraelu jo, do ale v tom Realu nehrál prostě, nem, neměl hlavně ten Real, podle mě. Ale ten... stále bych očekával, že půjde z toho Realu do týmu, jako je AC Inter, například. Chápeš ma? Jako nevím, že do Interu pod kontem, ale že půjde do, neskončí v Evertoně, kámo. To jo, kámo, v, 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 v čem je AC dál, jak Everton pod tým? Víš, jako Kám. před, sezónou, já se nebavím teďka, ale před tou minulou sezónou, kde, kde, prakticky se nic nečekalo. Samozřejmě tu sezónu jako dali, dali, nakonec skvělá a povedla se ACčku. Tak už on nějaký status klubu, alebo něco také kámo. Víš, Everton je stále iba Everton. Je to Premier League, kámo, ale zase víš. Tak je to Premier League, ale... Čakal bych tam něco také, aspoň Merton, bo podle mě jakože, úplně. Nebo nebo takle, jinak to mimo je Ligu, kdo, kdo je si. v ACčku? Takovej, že si řekne, že je fakt star, kromě Zlatana. Nikdo není, že jo. Kessi se vypracoval tam. Kesi se vypracoval. Teo je taky z těch lepších hlavích určitě. Ale ale jo, ale Theo se taky vypracoval tam. On tam on odcházel z Reálu jako totálně nepotřebný hráč, který totálně vyhořel. Jo, to souhlasím. A tam nikdo nechodí jakože z toho, že do ACčka. Teď, teď, tam přišel teda ž, ž, Oli Žirut, jo, ale... Přišel jako lávička z Chelsea. No jo, ale u, u, Oliho je to trošku jiný, že on přišel sice jako náhradník z Chelsea, ale jako náhradník, který ho oni hodně chtěli udržet, podle mě. Uh -huh. Víš, takže, takže tam... Ale, ale jinak, víš, tam, co tam chodí za hráče? Tam chodí hráči jako Brahim Diaz, který si v reálu ani nekop. Mm -hmm, ale mimo to, mimochodom úvod sezóny má fantastický. jakože oh. brutální brutálný Diaz. Mm -hmm. Ale skoro že se tam vypracovali, no. Že hvězdy tam nechodí, no to je asi pravda. No právě, právě proto a za mě jako do Evertonu chodí mnohem lepší hráči teda. Jenom to prostě nedokážou poskládat dohromady a tak dále. A i ty, Myslíš, že chodí ty... lepší hráči nebo drahší hráči? No dražší, i lepší, ale, ale je, dražší i lepší, vem si, že tam, vem si, že tam šel i třeba ten Richardson Richarlison, odkud přišel vůbec Richarlison? Tybo? z Brazílie, ne? Či? Tam šel, on šel rovno z Brazílie do Evertonu? Myslím, že ano. Či byl někde jinde? Si nejsem jistý teďka, ty vole. si nepamětám, to už je dávno. Taky nevím, no. No zkusím najít. Nevím, ale vem, vem si, že tam šel třeba ten Alan, který byl prostě v Neapoli a Neapol byla určitě dál než AC. A mm -hmm. šel stejně do Evertonu. To je takový, jako asi nej. Ano, z Watfordu, jasné, z Watfordu. Tam, yes, čo, OK, čo? z Watfordu, no. Mm. No, no ale, ale třeba ten Alan je podle mě nejlepší příklad toho celého. Víš, že prostě byl základ v Neapoli. Neapol byla určitě dál než AC, jako jednoznačně v tu dobu, když odcházel, a stejně šel do Evertonu. Mně mm -hmm. to jen tak, že išel. Že prostě, když se pojde chámec, tak statusovo ten klub prostě ještě do Evertonu. Kdyby no. šel aj do bědného ACčka, kámo, tak stále si pojde, že je to ACčko. Chápeš, máš? na tak, tak nějaká nostalgie tak... jenom, ale... Možno, ano. Možno, áno. A hlavně, hlavně teď krásně vidíme, že vůbec dolů nešel, protože dolů jde až teď, když vidíme, že v Evertonu ve finále teď už ani nehraje, což jsme říkali, když nastoupil Benítez, to bylo hned jasný. Mm -hmm. Ale... Teďka kam šel? On nešel nikam do Evropy, nešel třeba do toho AC, nebo já nevím, kam, kamkoliv prostě mohli jít. A jde tady někam do Arábie, nebo do Kataru, nebo kam to Do, do Kataru. Kataru. Víš, jakože to je úplně už mimo. Takže tam je vidět jasně, že, že on prostě. Ale tohle se často děje, tohle se stalo i Runymu, že, že šel do Evertonu, všichni čekali, že bude výborný, nakonec tam byl hrozný a po sezóně odešel. Že ani na ten Everton neměl. Mm, za Everton z 26 zápasů, 2000 dohraných minut, 6 gólů, 9 asistencí. Což jsou výborné čísla, ale. jsou výborné čísla podle mě teda. Na jo, jakoby jo, nebavíme se totiž o top klubu a, a za mě taky čísla jsou jako velmi. Jako veľmi dobrý podle mě. Mhm. Mm jako zranění, karanténa a podobně, ale vždy když hrál Chámez, tak fakt patil Evertonu někomu, k tomu lepšímu, k lepšímu. Mhm. Mm ale no, pod Benitezom to je prostě bez šance. No, no jaz, to... Teraz ide do Al Ryanu, ktorý mimochodom trénuje Laurent Blanc. Vy ste nevideli, okay. tak Laurent Blanc opäť trénuje. Mimochodem okay. uh, pozera mimochodom, pozerá na ten tým, tak z takých známejších hráčov je tam dokonca aj... Uh, nie, tam nie je, ale špekuluje sa tam pôjde Enzon zihrávať. Okay. Že to budú nejakí bohatší, bohatší borci, ktorí tam prostě pumpují nejaké peňažky. Uvidíme, čo sú dosiahnuť. Precháme se asi konec kariéry, to se zhodneme. Uvidíme mm. ho možno max na majstrovstvách světa a myslím, že on vypadol z repre, ak se nemýlím, takže... Vypadl z repre? <coughs> myslím, se dá, že ano. To je blbost. Myslím, dá, že na kopá Amerika nebyl už, teraz. Proč by tam nebyl, ty ti v Kolumbii, ty bolo... No, nebo je slabý. C a to jako Kolumbie má lepší hráče? No, asi ano. To se mi moc zdá. to spíš nesedělo tomu trenérovi, že třeba chtí hrát tu nějak jinak a tak, no. Pozorám, pozorám, jo, prostě on v repre kámo od od apríla 2021 je v repre, to je, ale je to strašně veľa zápasov. Hmm. To je 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12 zápasov. Hmm. Asi chce hrát jiným stylem, že prostě chtějí, nechtějí, mhm, protože na toho chame se musí ten tým trošku makat, no. Pozorám, jakou mali zostavu. Víc bojovníky asi. Kolumbia uh... Zapata, Cardona, dias Quadrado. No, nič moc teda. No, to ne, no. Mm. Každopádne z repre, OK, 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 OK. Um, Socher. Podle Solskjaera zahrávají, zahrávají, United málo penal. Zaviníka označil nepřímo Klopa. Více Penalt než Manchester United, který loni zahrával 11, měl během loňské sezóni, sezóny na, konc, na kontě jen Leicester 12. Což kritizoval klub poté, co jeho tým v lednu podlehl 1-0 Sausemptnu. kterému se nelíbilo, že jeho tým nekopal penaltu po faulu na Sádia Maného, tehdy prohlásil: United měli za poslední dva roky více pokutových kopů než já za pět a půl roku. Soušer, aniž by jí jmenoval přímo Klopa, prohlásil, že komentáře manažera jednoho z konkurenčních týmů vedly k tomu, že se rozhodčí začali chovat k jeho týmu odlišně a doufá, že se to brzy změní. Můžeme jen doufat, že, se, že dostaneme to, co si zasloužíme, řekl Soušer před sobotním zápasem proti Aston Astonville na Old Trafford. V posledních dvou zápasech jsme měli kopat tři penalty. Jistý manažer v loňské sezóně starosti ohledně našich, jo, měl starosti ohledně našich pokutových kopů a zdá se, že od té doby jsou tyto situace posuzovány odlišně. Od té doby jsem zaznamenal velký, opravdu velký rozdíl. Ale musíme to nechat na rozhodčích a doufejme, že brzy začnou přicházet ta správná rozhodnutí. No a v zápase za Aston přišla penalta, kterou Bruno narval do šestý řady. Minimálně do šesté. No. Minimálně do šesté. ale vlastně, čo má možno věc stralo, byl ten offside Aston Villa, kámo. Jaký offside? No, z kterého padl gól. To padlo z offsideu, to ani nevím, ty bude. No jasné, že to bylo offside, ne? Tak ten hráč, jako ten striedal, dával hlavičku, či tam dával, no. a prostě před dechem byl hráč, který byl v jasnom offside. A vím, že se tam možná jako vyhol, alebo něčo, ale za mě jako, že prekážal uh, tomu o Nevím, jakože můžeme si to teda spozřít. Ale... Jako já, ne, já vím, co myslíš, já vím, co myslíš. On v offsideu byl, to je jasný, jakože tam není o čem, jestli ten hráč byl v offsideu, ale tohle by se nemělo pískat jako offside, ne? Protože to nešlo na něj jako vůbec na toho hráče. No ale stal Dechový před hlavou. Ty nevím, jak jsou pravidla, já bych tohle no, jako offside neoznačil. Ovplyv, teda. Když ovplyvníš, kámo, za, ovplyvníš, výhled bránka, ne, to offside. Sto ne. hm. To není je o čom. Ale on mu neovlivnil výhled, že jo? To je podle mě to. On mu neovlivnil výhled, protože on byl prostě, dejme tomu, když to trošku jako obrazně řeknu, tak on byl před levým okem Dechey a ta, ta střela šla k pravýmu oku Decheji. Víš, takže on mu, on mu, neovlivnil jako ten výhled. On, ten no, hráč. za mě v čase střely může... byl jakože v pozici, v které by nemal prostě. Ty vole, tak tohle by bylo ale brutálně přísný offside. Jako to. Hele já upřímně bych tohle fakt nepískal a možná proto jsem si toho asi ani nevšiml během toho zápasu, ale vím tu situaci, kterou teďka myslíš, jakoby, vím, vím jako co myslíš za situaci. Mm -hmm. a, a, a i si pamatuju, jak ten hráč tam stal, ale mě to jako absolutně by mě ani nenapadlo, že by tohle měl být offside vůbec. Ne, to hned napadlo hovorím, že offside, ne? že tam stál. A nakonec jsem to není jenom vyhovárek alebo něco, jo, ale... Uh, tak mi to prišlo, že ja som vrátal s tým, že to prostě bude offside okamžite. OK, OK. Inak mm. se týká toho vyjadrenia Solshara, tak ono <coughs> to možno, akože vyzně to vtipně, samozrejme, asi to nie je na mieste, ale vieme napríklad, že takéto tie mind games často majú nějaký vplyv, uh, to je ako rozprával Ferguson, písal Ferguson o svojej knihe, že vegel, že už keď išlo, akože uh, bola remíza, nejaký tlak United a že prišiel na tú uh, na do tej zóny svojej trenerskej sa postavil z tej lavičky, pozrel na tie hodinky a tak, a tak už vrávil, že prostě, že išiel z toho strach alebo niečo, alebo ľudia už mali v hlave, že prostě ideme to posrať, že prostě ide United goal, alebo napríklad, pamätám si, som pozeral rozhovor s Jankulou, s to bol, alebo s kým, keď vlastne hralo AC 2007, vlastne potom Istanbul opět finál Ligi Majstru s Liverpoolom, a oni tam v závěre zápasu dostali gól na 2-1, myslím. Alebo na, no prostě 2007 Liga majstrov skončila o gól, ak se nemýlím. <coughs> a povedal, že všetci hráči byli zrazu úplně posraní, kteří hrali v 2005. Hmm. Že prostě, už to mali v hlavě, že ty vole Liverpool to je, zase jakože, uh, že otočit. sa se na ten zápas, myslím, že to fakt bylo 2-1. No a také to něco může být i při tých rozhodcoch, to som jsem že prostě oni už vedia, že se to bude opäť kritizovať, alebo niečo tak možno už v hlave to radšej nepripísknu. Ako neviem, mm. že to je prípad United, ale všeobecne takéto vyhlásenia podľa mňa môžu zohrať nejakú rolu pri rozhodovaní. Teoreticky asi, jo. Teoreticky asi, jo. A... ako nieram, že to je tento prípad, alebo že to je 100% tak, že teraz Klopp nejako ovplyvnutý rozhodcov, ale prostě už se prostě v médiách začalo riešiť, že Klopp to povedal, preběhlo prebehlo to novinami, prebehlo to možno celou futbalovou komunitou, že koľko penált kopali United, bla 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 mm. A potom možno sa na to už trošku pozerá inak. Jo, alebo keď vie, že napríklad, neviem, nejaký futbalista, uh, vždycky padá v 16, ako blázon, tak potom možno mu nejaký rozhodca tu penáltu už neodpíska, hoci by mal, lebo vie, že ten hráč je prostě aký je. Tak samozrejme hmm. teraz máme várko, ale v tej dobe, keď to várko nebolo, tiež to mohlo být taký trošku už uh, Ono to je stráně... i taj, podle podľa je to i teď, ako. No to by je teraz. že prostě máš hráče, kteří prostě padajú, alebo je nejaký priamy kop, a ty vieš, že ten hráč je prostě diver, tak prostě a možno neodpíska. A možno to bol jasný faul. Čiže podle mě někde v hlavě se to aj tím rozhodcom takéto vyjadrenia a tie tlaky fanúšikov a podobně někde ukladajú. Já ja neviem, že teraz je to v brutále ovlivnění, ale nejaké to 0,5% to možno zohra. No, jasný, no. Všetky také tie vyjadrenia, a to Fergie time a prostě comebacky toho Liverpoolu, vyjadrenia manažérov a podobně. Mm, mm -hmm. jo, jo, to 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 sedí, no. Mhm. Že jsem povídat, že teraz Klopp může za to, že United nekopu penalti, ale... Ne, to určitě ne, to jako vůbec. Ale pozdravujeme Zumu za podkopnutí Ronalda. to byl jako, škandál. Jako tam, tam to bylo, jakože... Já, já, hele, víš, co mě jako spíš vadí, já bych možná i neřešil, co Klopp řekl nebo neřekl, nebo jestli pískají penalty United, ne United, ale spíš, že se ty rozhodnutí prostě nekontroloval na tom várku a že jsou jasný, ale fakt jasný penalty. A třeba zápas West Ham United byly tři naprosto čistý, anebo takhle, za mě byly tři, ale minimálně dvě naprosto jasný, čistý penalty. Jedna v pofaulu Zumy na Ronalda a druhá po faulu Fambisaki nevím na koho. A, a tam u toho Fambisaki, se dokonce odpískal útočný faul. Myslím, že to, byl snad, že to bylo snad co, na součka, mám pocit. A nejsem si teďka jistý. Uh -huh. Ale kámo, on uklouzl Fambisaka. Já vím, uklouzl, ale prostě trefil součkovi nohu. Jasná penalta. Jakože, ale milion, milion procentní penalta. Naprosto, je, to tam nebylo absolutně o čem. A já, já jsem, a on šel k Varku, ten rozočí, mám pocit, že šel dokonce k Varku a řekl, že ne, nebo a nebo nešel k Varku, ale Varko to kontrolovalo a řekl, že ne a ještě dal útočný faul. Teď nevím, jak to přesně bylo, jestli tam šel rozočí, nebo jestli to Varko takhle rozhodlo, ale já si říkám, jak kurva tohle mohl být útočný faul, když vám by jako uklouzl, trefil kotník součka za mě, A on se ho ani nedotk k má, že jo? Takže za mě úplně jasná penalta. Totálně nepochopitelný rozhodnutí. A to stejný na druhé straně. Zuma tam vole skáče s kluzem. Ne, nejsem si teďka jistý, jestli zasáhl míč i nohu, nebo jenom nohu, ale prostě jasná penalta, jasný faul, ale že úplně stoprocentní a za nic. Hmm. Jako já nechápu, jak v době Varka to, to nemůžou vidět, to jako jsou úplně, úplně debilní, nebo víš, jakože, a to byly dvě, to byly dvě, ale že tak, jako, tak totálně jasný situace, že tam nemůžeš ani spekulovat, jestli možná to bylo nebo možná a, a dá se přimouřit, od se nedá nic přimouřit. To byly naprosto jasný penalty, které měly být jakože jednoznačně, jednoznačně jako odpískaný. A každá jako na jednu stranu, a mě teďka nejde o to, jestli měla být tahle odpískaná, oni by to dali, nedali, a United mě měli další penaltu, o to nejde. Jde o to, že prostě Varko vlastně ani, ani v době, kdy tam sedí a můžou si to několikrát pustit, tak nejsou schopni udělat správný rozhodnutí. A myslíš, že oni to nesledují dále, ale že nenaskočí ta grafika? <kýk> že oni to neprehodnocují já, já, ne, a... já, neříka, já, neříkám, že to nesledují. Já neříkám, že to nesledují v momentě. Oni to 100% sledují i v momentě, když tam nenaskočí grafika. Ale jak to mohli nechat, jak se k tomu nemohli vrátit, jak mohli neříct rozhodčímu, že to není faul, to je za mě extrémní skandál v obou dvou případech. Že čekal by si, že aspoň ten Atkinson nebo Dean, nebo kdo to pískal, že půjde k tému, to je obraz. Ale mě ubrděl, kam půjde. Klidně, ať tam jde nebo ať tam nejde, ale musí to být penalta. Ten výsledek musí hmm. být, že to je penalta. Hmm. Jak, foul, jak foul Fall Bisaki, tak Fall Zumi. Dvě penalty, ale jakože, když prostě někoho sundáš, ve Vápně, tak prostě, vole, přece nemů, nemůžeš si říct, že jdeš dál, a zvlášť když to vidíš na tom varku. Víš, že kdyby nebylo varku, si říkáš: OK, neviděl to, víš, prostě stane se, rozličí dějí chyby. Ale když máš to varku, oni si to tam můžou několikrát pustit a můžou zpětně tu penaltu jakoby zavolat, nebo prostě, no prostě dát tu penaltu, tak za mě je to jako úplný skandál. Mm -hmm. Nevím, já, já jsem já, já to... já jsem například rád, co byla ta třetí penalta tvoje, to byl ten Ronaldo, pojem to dive proti Coufalovi, to bol presne ten typ penalty, ktorú som neznášel, keď varko pískalo. A minulý roku to hmm. pískalo, každý kontakt bola yeah. penalta. A toto bol presne kontakt, kedy som si povedal, že nie penalta. Hmm. Nakoniec to varko je vyhodnotilo a ja som bol extrémne rád, pretože <coughs>, fakt minulý roku sa pískali takéto penalty, že fakt ten hráč tam vyslovene na zakopol, nechal tam tu nohu úmyselne. Uh -huh. A prostě bola to penalta. Teraz soufal, robil pohyb späť, Ronaldo vyslovene tam pchal tú nohu na tu jeho. Hmm. Kontakt tam bol brutálny, ale prostě vyslovene pchanie nohy. Já ja toto nemal som nikdy rád, v tomto bol úplný expert Ashley Young v svojej doby, ten tam vždycky nechával nohy a potom sa stiažoval, že z toho nie sú nebo alebo priame kopy, alebo mu to aj veľakrát odpískali. to, to, to toto sa mi fakt nepáči a to je asi dobré, že to neodpískal. Samozrejme, aby si tento metor akože uchovali. Hmm. Pretože za mne, keď vyhledáváš kontakt, vyslovene umyselne, že je, že teď robíš nějakou zasekávačku a on ti prebrusí nohy. To je jasná penalta. Hmm. Ale keď vyslovene ty z nohou hledáš tu jeho nohu, že by tam bol kontakt a on tam aj je, tak za mě toto je tiež diving prostě. Okay. Je to za mňa simulácia, protože ty vyslovene jdeš potom, aby to bola penálta. To, jo, to, to sa mi chápu, nepáči. Chápu. Takže toto som rád, že vlastně Ronaldovi neodpískali, protože to fakt bolo úplne, že jo, tak jdeme na penaltu. Hmm. Jo, jako... Ale já, já když, jsem, když byl ten zápas, tak jsem jako byl určitě pro penaltu. No, furt ten kontakt za mě byl až moc velký, ale chápu ten point. Chápu, uh -huh. chá, chápu jako tu myšlenku a nemám proti ní nic a nemám nic proti tomu, že tohle nebylo odpískaný, ale tam ty dvě věci byly uh -huh. tak jako jasný a, a, a nejde o to, jestli to byl zápas United nebo někoho jiného, protože stejně jako tam byla jedna penalta na Ronaldo, tak tam byla jedna penalta na Součka, takže by to uh -huh. stejně bylo ve finále to, to tež, prostě pro, pro, každý tým jedna penalta, no. Mm. Ale tohle, tohle, je za mě špatně, že ty rozočí, já nevím, mně přijde, že rozočí jsou prostě takový ty vole guardiolové mezi rozočíma na tiskovkách, vole. <laughs> Víš, že guardiola ty vole největší alibista, ty vole. A, a rozočí mi přijde jak extrémní alibisti, se bojí cokoliv udělat, mě někdy přijde fakt. Mm. To je něco, co zobráme stále, že Malo by byť nejaké oficiálne vždycky vyjadrenie po zápase, nějakých slodrým situáciám alebo nejaký, ako chcel Florentino Perez v superlige, aby bol mikrák pri, pri rozhodnutiach, aby to vlastne bolo počuť, se to rozhodlo. To vidíme jo. vlastne v NFL -ku, vidíme, že prostě rozhodca sa postaví. A povie, že to prostě tak nebolo. Možno povie aj prečo to už neviem, NFL -ku nesledujem, hmm. ale takéto niečo by mi prišlo ako fakt fair, že prostě vydať nejakú správu rozhodcovsku podľa tohto a tohto pravidla, alebo na základe tohto videozáznamu vidí, že ten kontakt, nie, prostě niečo. Aby človek nemusel potom všade pozerať. A čo by sme s tým súhlasili, alebo nesúhlasili, bola by tam prostě nejaká správa, na základe akého sa ten rozhodca rozhodol. A možno keby tam bola chyba, tak by napísali, že to bola chyba, alebo niečo. rozhodce nice. má taky a taký niečo, trest, niečo sa tam udeje. A, je ide sa ďalej. Ale tak, tak, to, tak je, také sporné dvojaký meter, jeden to spískne, druhý by to nespísklo, Žiadny nějaký precedens pri tých uh, veľa rozhodnutiach absolútne nie je. Uh, vidíme, že fakt možno by to někdo odpískal, niekto nie. Také to je také všetko zvláštne prostě. No, je to úplně... Nerozumím tomu, proč to furt není. Proč v, ve 21. století prostě ty vole nejsme, nejsme schopní uh, vědět, co dělá rozhodčí. jakože, jaký je důvod toho, aby rozhodčí aby jsme nevěděli, proč to rozhodčí udělal. Ten hmm. fotbal se hraje pro fanoušky, tak přece ty no právě. fanoušci musí vědět, proč se to stalo. Když tam ty fanoušci chodit nebudou, tak si ty rozhodčí tam můžou pískat maximálně sami na sebe. že? Hmm. No Nikomu to zajímá nebude, ale ty ty lidi přece potřebují vědět, jakoby, proč se to stalo. Tak když tam přijdou, tak já se nedivím, že, že rozhodčí všichni nesnáší. Rozhodčí jsou v každém sportu jakože fakt skoro nenáviděný. No zase otázka v jakom, jako tam to možná jednoduché. Je to no, out, je okay, to out, okay, to prostě Dobře, já, já beru fotbal a hokej, protože to jsou sporty, mm. na který jako, jsem byl nejčastěji na staďáku prostě v reálném. Mm. Kámo, a, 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 a fotbal a hokej, tak v obou dvou sportech jsou rozličně nenáviděný. To je fakt. A zaslouženě jako, že prostě, nebo možná ani není to tolik jejich vina jako vina toho systému. Že hmm. oni, oni by to možná i řekli, ale oni mají třeba zakázaný odůvodnit svoje rozhodnutí, což je podle mě úplně nesmysl. No ano, protože v rozhodcovou nikde nikdy nevidíte rozhodců, aby po zápase posítili nějaký rozhovor nebo něco. Jo, a třeba by to i chtěli udělat, třeba jo, aby jsme jim nekřivdili, ale prostě nemůžou a, a to, je, to je za mě jako úplně, že ne, no nedává to vůbec žádný smysl, je to úplně hmm. debilní. Hmm. Tuchelu Havercovi, keď máte také množstvo talentu, dotlačíme vás k maximu. Cítim, že po konci minulého ročníka je veľmi sebavedomý, predovšetkým v Lige majstrov bol rozhodujúcim prvkom. Veľký vplyv má aj teraz, vydobil si svoje miesto v týme. Pracuje tvrdo a jeho sebaistota je na úplně jiné úrovni. Rozhovoril sa o svojom krajinový káuč do Blues, Tomas Tuchel. Sú malé detaily, kde vidím, ako veľmi sa posunul. Posúva sa dopredu, zlepšuje sa. To je to, čo vyžadujeme, pretože Kaj je plný talentu a nenecháme ho oddychovať ani sekundu. Keď máte takého takéto množstvo talentu, budeme vás tlačiť k... <coughs> budeme vás tlačiť maximu. Pardon. A tento chalán ho má, čo sa týka tela a hlavy. Myslí si Tuchel. Uh, pozrieme sa na tú minutáž, minutáž Haverca. My sa bavili, že Werner už veľa nehráva. Havertz tam nějakou minutáž má. O talente Haverca nemusíme pochybovať. Ale mňa, ten, mňa stále nejako čo se týka anglické Premier League. V tejto sezóne v Premier League má 6 zápasov, 1 gól zatiaľ. Nastupuje v základe, dá sa povedať, že v, ka... v troch zápasoch dvakrát je v základe, poviem to takto. Asi sa zlepšil, ale že by to bola nejaká Havercová jazda v Bundeslige, to asi, to asi ani zďaleka nie. Pretože v Bundeslige by už mal možno aj 4-5 gólov. Souhlasím, hmm. no žádný zázrak od ní, no, a tak nastupuje pravidelně, já jsem, on no, bude se muset zlepšit, pokud se zůstat jako v základu, teďka proti, jestli vlastně už hrál Werner, že jo, s ním, nebo ne s ním, ale s Lukakem. Jo. Uh, no, bude, bude, se muset zlepšit, že ta konkurence, ta konkurence je tam velká, takže hodně, prostě hodně. buď se zlepší a, a, bude hrát, nebo se nezlepší a hrát nebude, protože tam těch možností je spoustu. Hmm, taky také typické vychválení, ale za mě Havel z obrovské sklamání a nezabudajme na to, že Uh, Borec má už 22 rokov. ano 22. Takže tam už... Ako po sezóne budeme múdrejší, zhodneme sa. Určite. Ale zatiaľ Haverca nemůžeme nějak špeciálne hodnotit pozitívne. Len na základě toho, že dal gol vo finále Ligi Majstrov. Jo. Hmm. Jako ten, bol ten Ako byl tak. klíčový. Ten byl... klíčový bol, nikdy to asi Fanošikoví a Chelsea nezabudnú a podobně, ale keď sa pozrieme na jeho stats z Leverkusenu, na to, koľko tam dával gólov, jaký hype mal okolo seba. Všetci sme ho chceli asi vidieť v Bayerně Mnichov, miesto Millera a podobne. Mm -hmm. to nenaplnil. No. Uvidíme. Zajímavé bude sledovať možno aj Sanča v Anglicku, že aký je ten prechod z tej nemeckej do tej anglické ligy, protože mm. pretože Werner no, tiež nenaplnil úplne očakávania, aj keď hral veľmi dobre. Ale nebol to ten Werner z Lipska. Sancho zatiaľ tiež nič moc, Havertz tiež nič moc. Napadně těší nějaký prestup ofenzivního hráča do Premier League z Německa. Přemýšlím. Tak jako vlastně Miki Gava, Kagawa, který úplně vyhořeli, že jo? Ty úplně vyhoreli, přesně tak, dělej. Je tam ještě někdo? Z Bárnovina hráčů do Anglicka nechodí? Právě, to musel nějaký hráč do Dortmundu, že jo? Asi ne, tam byl ten Miki s Kagavou, no. Tak jako teoreticky to není ofenzivní, ale, ale Nurisahin? No ten byl úplně mimo. Ten taky, a taky z Dortmundu, že jo? Ale on tam šel, myslím, přes Real, nebo nějak tak, že to tam měl nějaký zamotaný. Hmm, no, nevím, ale ale uh, bude, to, bude to určitě zajímavý sledovat, no, protože ty výkony třeba i Sancha, tak jsou obrovský, obrovský zklamání a to je jakože extrémy za očekáváním. Je jako jasně, zase je to jenom začátek sezóny, on prostě za pět zápasů může mluvit úplně jinak. Mě ale... v základě, hráli jen nějaké střídání a podobně. Jo, a nás jo. tam má asi plnou minutář. Jo, ale, ale ty výkony jsou jako velmi, velmi, jako velmi špatný, jako za mě. Sancho tam měl jeden zápas, který byl tak trošku OK, ty Jo a kámo, jedna věc, to jsem si teďka vzpomněl. No. Uh, <laughs> včera, jak jsem byl na tom koncertu, ne, v tom Litvínově. Mhm tak jakože prostě byl jsem právě s klukama na stage, ne? A, a, týpek tam furt na mě mává a ukazuje mi něco s telefonem, ne? A já že, kurva, co to tam furt do prdele mává, ne? Tak já říkám, no dobrý, když už to dělal třeba půl hodiny, tak jsem tam šel, že jo? Říkám, jdu tam a on mi podával jeho mobil, ne? A víš, co mi tam měl napsáno? No. No typni. Něco z United to bude aspoň. Jo, je to z United. Je, je nevím, to, a je to z United, a je to hodně spojený s náma a s letošní sezónou. Pogba versus Bruno? Yes. <laughs> Tam bylo, že Bruno pod průměr, pak byla pod průměr. <laughs> Jenom v těch poznámkách, abych si to zapsal. Ne? A já, kurva, tak to je originální, to cením, jak svině, ty vole. A, ale on to mal jakože v poznámkách? Ale no, to jo, jo, on měl mé poznámky a furt tam mával s tím mobilem a já, kurva, proč tam s tím furt ty vole. Aha, že zapisať, že no, a že jakože máme zapísat, že... No, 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 jasný, v no, no, já na... so... Jo, on mě ono v poznámkách a jak já to mám v poznámkách, tak tam měl Pogba pod průměr, Bruno pod průměr, já jsem si vzal ten mobil a říkal, já jsem začal smát, jo, říkám, jo, cením, ty vole. <laughs> tak to můžeš rovnou napísat asi. Jo, napíšu to tam, vidíš, no, jsem to nepsal vlastně. Jinak Bruno hral i ten 30 minut nebo 20 minut proti tomu West Hamu a to asi hodnotit nebudeme v Karabalka. Ne, To, to ná, je krátká to ná, doba. Ná, to ne. Ale za mě byl Bruno lepší jako Pogba, ale to nám toto poslal. Uh, jo, byl, byl lepší než Pogba, to, to určitě jako. Mm. Ale kámo, jako tam mají teraz ty hodnotění a posledních pojem čtyři zápasy o No úplně hrozný, tak jakože já to přečtu celý. První zápas top oba, druhý Pogba průměr, Bruno pod průměr, pak oba podprůměr, oba top, Bruno průměr, Pogba pod průměr, oba průměr a teď oba podprůměr. průměr. Mm. Že jako oba tam mají jenom dva top zápasy se sedmi zatím. Mm. No ale víš co, ale takhle, já totiž, můj názor jako na Bruna je takový, že on má spoustu průměrných a podprůměrných zápasů. A to měl i minulý rok prostě Bruno. Ale dokáže být produktivní. I v těch zápasech, kdy třeba nehraje moc dobře, že myslím, že tam má nějaký zápas, kde má třeba gol a dali jsme mu, myslím, průměr. Mm. Že, že on jakoby není takovej, že úplně o omámí v ten, víš, jako že by byl úplně tak, nevím jak Greenwood třeba. Že na Greenwooda se prostě podíváš a kámo, ten když hraje dobře, tak má vždycky top. Mm. Víš, víš, jak to myslím. Ale, ale Bruno, jako já si myslím, že tam fakt bude mít jako tuhle sásku na milion procent vyhraju. To je jako naprosto jistý. To už teďka jsem skoro jí vyhrál, že jo. Myslím tu, kde, kde říkáš, že Bruno bude mít víc top zápasů než průměru a podprůměru. To je prakticky mm. úplně nemožný, že jo. To už jako teďka vidíme, že, že to fakt... Uh, fakt jako takhle, takhle, ani jako vlastně to vlastně ani možná ne, nešlo vyhrát jako na začátku, když už si to říkám. No. Mm -hmm, ale zase mi se ještě dá že jakože, <coughs> dal tu penaltu, já bych šel po priemere, protože on tak tam je. vysílal Greenwooda, má tam asi tři pěkné přihrávky, pokud měl má včera nič. Uh, Čiže v tomto měl, měl, tam kámo, měl tam, měl tam, jednu, měl tam jednu přihrávku na Greenwooda, jak šli, jak šli, dva na dva a on ho tam ho posílal právě pája, jestli si pamatuješ, jak posadil toho obránce Greenwood a pak zakončoval pravou, to zakončení se mu nepovedlo. Mhm, mm OK, ale Bruno toho... má tam fakt nějaké tri alebo kolku těch dobrých pásov. Jo, jo, souhlasím, byl, lepší Bruno. lepší na hrysku, ale potom ta penálta to musíme, to prostě musí dávat. No, no, to je prostě za mě taky průser, no. No. Tak pojďme dále. Jo. No, počkej, já jsem z toho vyjel, tak musím najít ty. Uh, jo, Dortmund. Dortmund neplánuje prodej svého klenotu ani během příštího roku. Za nejdražšího odchovance Birminghamu City vyplatil Borussia Dortmund proti straně 23 milionů euro, které se minimálně zatím jednoznačně vrací. Na jeho výkony se údajně nadále soustředí scouti Chelsea, United, City i Liverpoolu. Ty tak musí odhánět Samotný vestfálský velkoklub, jemuž se to minimálně letos povedlo. Mimo jiné, za, zatím stojí zákulisní obnovení smlouvy s Bellinghamem. Původní kontrakt, který platil do června 2023, byl o dva roky prodloužen a zároveň si teenager výrazně polepšil po finanční stránce. Momentálně prý pobírá 100 000 liber týdně. Pěkný peníze, ale zasloužený jako a prodloužil takže má smlouvu do 25, což je ještě hodně dlouho. No. To je hodně dlouho. Třeba po něm jíst čím skôr. No jasně, ale ta smlouva je dlouhá a viděli jsme to teďka s Haalandem, že Dortmund nepotřebuje nutně prodávat. Jo, určitě ne. Ale to je... do roku bude zpět v Anglicku. Jo, věřím tomu, že, že dá v Dortmundu... Jako nevěřím tomu, že bude v létě. Podle mě minimálně jednu až no, ještě dvě další sezóny dá v Dortmundu. Určitě. Další rok ne, ale ta 2023 je už taká vlastně hraničná, lebo 24 už je za méně a podobně. 23 si myslím, že tak je také dost že by mohl jít. brutální majstrovstva a světa, kde je možno bude už aj v základě, hmm. možno se ještě viacej nahajpuje, už tak je také nahajpovaný dost a, a půjde někde. 22 a pude, asi ne. A půjde a, za raketu. Jako, to to... Totální raketu, kámo. To bude brutál. To bude, to brutál. bude masaker. No. To bude masaker, takže Netýkalo se to Halanda, týkalo se to Bellinghama, ďalší výborný futbalista, ktorý zřejmě skončí v Anglicku někde. A teoreticky môže skončit hoci kde, pretože dva roky je dlhá doba. No si Chelsea budú potrebovať obmenu. O Jorginho Kante o dva roky už to bude mimo asi. Mm. Čiže budú asi hľadať nějakého stredného záložníka. United už by ho teraz je potrebovali. City má stále Rodriho, ale bude končiť Gundo možno. Takže tam mi se to ponúkalo. Takže těžko předvídat zatím. No, ale právě myslím, dva roky že... jsou tak dlouhá doba, že to se vůbec nedá předvídat. Nedá se to, ale může skončit prakticky v každém zatím týme, protože myslím, že o něho bude mít záujem úplně každý v Anglicku. A hlavně musí udržet ty svoje výkony, to je taky velmi důležité. Tak to je samozřejmost. A, a podle mě bude muset i zlepšit, protože i neříkám, že hraje špatně, hraje jako výborně, ale se to hodnotí, takže mu, kolik moje je 18? 18. Víš, když, mu, když bude hrát takhle v 21 tak to bude furt dobrý, ale už to nebudou všichni tak hotoví. To je pravda, no ale koliko tam je toho priestoru na zlepšení, protože jakože Německu ligu totálně bombí, podle mě, chlapec. No, tam to, ne, tam to bude prostě podle mě hodně jako i číselně, že bude muset být uh, produktivní. No, podle mě dost udělá aj například nějaké zápasy v Lige mistrů, kámo, keby keví chytil. Taký. nejakého nějakou Chelsea, United, City, hmm. alebo Real, alebo hoci koho. Hmm. A Bellingham by tam byl úplně top, tak to by ho jakože brutálně Pretože protože by to nebylo už iba v německé ligi, ale aj v Lige mistrů. Jo, souhlasím, souhlasím. <coughs> Takže uvidíme, no. Tá Bellingham velmi zaujímavý hráč, který bude mít len v júni dalšího roku dva, 19 rokov. To je jakože hmm. úplný úplný úlet. Je to a opět se potvrzuje ta cesta tých angličanů, že ísť do německa hrávať pravidelně. Je prostě, je prostě vynikajúce, protože Bellingham určitě mohl jít aj do anglických týmů, nevěřím, že vtedy se o něho nezaujímali, ale v tom mi dostal rukou priestoru, jako dostal v, nikde. Byl na hlavičke, nebo v akademii ještě nebodaj. Hmm. Jako je vidět, že když ten fotbalista má talent, tak tu šanci dostane Viz Greenwood, uh, viz jako Rashford, Saka, Viz Saka, ale to je Arsenal. Uh, nemůžeme říct Mountup, že ten šel hostovat, nemůžeme říct Fodena, protože ten na tu šanci čekal extrémně dlouho. A ty vole, to možná jako... A v Liverpoolu prakticky taky, že tam dostával ten uh, Cartis tam dostával šance, že jo? Elliot. Elliot. Hostoval, ale stále je mladý kluk. Jo, jo, a tak on, jemu je teďka 18, ne? No, asi tak. No, no, takže jako ten Elliot, takže teoreticky jako myslím si, že v United nebo v Liverpoolu by ty šance dostal. Kámo, ale zase otázka, že či by ho vůbec tak hlavnom věku oni vytáhli. Protože jeho vytiahol Birmingham, keď mal 16 kámo. Ale jinak ty by 16 ročného borce nevytiahli kámo do středu zálohy. Ne, to ne, to ne, ale my se bavíme o tom, že by odešel z Birminghamu a nešel by do, do Dortmundu, víš? Takhle to myslím. Asi, asi by dostával šance kámo, ale nehal by základ pravidelný. ne, tomu. to ne, to, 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 to je jako určitě ne, no. to určitě ne. Ale věřím tomu, že já si myslím, že kdyby šel do Liverpoolu, tak teďka je v základu. Jo, to asi tomu veríme všetci. Protože oni tam v tom prostředku měli... A ale minulý rok ještě brutálnu krízu. Protože Fabiño Fabinho a Anderson hali v středě pola. Právě o, ve středu obrany. No, tak to. A, jo, takže věřím tomu, že kdyby šel do Liverpoolu, tak tam je základ. No hm asi ano, ale urobil byl Jo, určitě, určitě jako výborný rozhodnutí do Dortmundu. Není na ně ani zdaleka takový tlak, v Liverpoolu by na ní byl obrovský tlak, on může vyrůst, má čas prostě. No. A povím to takto možná je trošku blbo, ale když má Bellingham průměrný zápas, jako možno malé v proti Gladbachu, právě neviděl som išel Octagon, ale chápeš ma, tak se o tom nerozpráva. Hej, ale jako náhle Bellingham za v nějakém zápase, je to všade. Ako to hráš průměrný zápas v Premier League, vie sa to. Je to taká poviem širší verejnosť. Ja no nice. teraz tí a podobne. Ale fakt vnímam ten fanušikovský hype. Bellingham odohra priemerný zápas proti Leverkusenu, nerieší sa to. Je to priemerný zápas. Jo. Bellingham dá gol, hneď. Bellingham prekonal taky taký rekord. Bellingham mm. hype, Bellingham to, Bellingham mm. tamto, Bellingham tamto. Pretože je to v údokách Německá liga. Vravím, väčšina týmov funguje, scoutují, dáta a podobne. Oni vedia, že ten zápas nebyl dobrý. Ale celkovo ta futbalová komunita ten hype, ta tržná cena se odvíje právě od toho, že Bellingham nie je až tak na očích. Souhlasím a, a jednoznačně je to tak, prostě ten tlak v té Premier League je úplně jinde než v než těchto menších týmech a, a nic jako proti Dortmundu, ale reálně ten tlak, jaký je v Dortmundu a jaký je v klubech v top 5 v Anglii, tak je úplně jako úplně, to je jiný úplný, svět. Úplně úplný. to je, se nedá vůbec srovnávat. No. A vidíme to teďka, jako já jsem se i na tom Sančovi. protože to jsem chtěl povědět přesně já teraz. On, on podle mě měl v, i v Německu spoustu zápasů, který byly prostě průměr pod průměr ale pak měl zápasy, kdy, kdy se nabodoval, kdy, kdy, byl produktivní a tak dále. No a o těch zápasech se mluvilo, že jo? No, a měl, měl klid a teďka je otázka hrozně, jak to zvládne v hlavě jako Sancho. Teraz má prostě borec reálně 7 zápasů, z toho tam má možno nějakých 300 minut dohromady hmm. a už si rieši, že Sancho hrá hovno. Přitom minulý rok v Dortmundě měl katastrofální úvod, tam byl prostě tlstý, hrál úplnou bědu, ale nějako se to ani o tom ani nerozprávalo. Jo vůbec, Pretože to byla německá liga Sančo a Sancho podobne. Teraz fakt Sancho má 7 zápasov, 0 gólov, 0 asistov, je to úplně všade. Mm. A, ale pritom tom Borec, akože, fakt akože bola tam šanca, nerajmu, že nie, má hrať lepšie, nehovorím, že nie, ale už je to všade. Už mm. to vedia aj fanúšikovia City, že Sancho má 327 minút, mm. to sú to je 3,5 zápasu, nemá gol ani asistenci a už sa to prostě rieši. Už to vedia fanúšikovia City, no. už sa ti vysmievajú, že Sancho hraje hovno, už to vedia fanúšikovia Chelsea, už to vědí celá Premier League. A to je fakt 320 minut. Uh -huh. Bellingham má možno 320 minut minút priemerných aj v Dortmunde, ale keď sa spýtaš, se spýtáš, tak všetci povedia, že o oh, Bellingham je strašný frajer. Jo, je to tak, no. Je to tak. Jo, je to tak a proto ten Dortmund nebo celkově odejít z Anglie je podle mě dobrá cesta v tom mladém věku a, a vrátit se prostě až v momentě, když ses jako hotový fotbalista, no a jsi starší, tím, a když jsi starší, tak jsi i silnější prostě psychicky, no. Mm, asi ano, asi určitě. Určitě, no, takže za mě, za mě jako také dobrá cesta a uvidíme, no, jestli jestli ten Bellingham fakt odejde v tom roku 23, tomu bude prostě 20 let, že jo. bude, bude furt ještě extrémně mladý, stejně jako je teďka Sancho, no. Uvidíme. Uvidíme, třeba, třeba, se do Premier League nepůjde, třeba půjde do Bayernu, že jo. A to je možné. Možný to je. Pojď poslední, Kuku. Mě máme stále stávku, tak rozmýšlej ještě nad něčím. <laughs> Jaj, tak dneska se vůbec nic nenabízelo, kámo. Jako. Mm. Šok na Old Trafford United prvýkrát padli, to tam vlastně už rozoberali. United prehráli s Kisno, prehráli s 01. zastavilo 0-1. Ďalej, Chelsea City 0-1. Gold dával Jesus. City vyhralo v dôležitom zápase. Porazili vonku Chelsea. Everton vyhral 2-0, Leeds prehral 1-2 s West čiže chlapci, Souček, Coufal, Král, pozdravujeme. Leicester 2-2 z Barnley, Vardy dával dva góly, ešte jeden vlastný, takže Hetrick Watford, Newcastle 1-1 a Brentford, Liverpool tiež šokujúco 3-3. Takže vlastně všetci favoriti až na City stratili. Prehrala Chelsea, yes. prehral United, remizoval Liverpool s Brentfordom, nováčikom v súťaže. O, takže Premier League v plné kráse. Hmm. a já ja jsem se tak minulé. Pra... včera si mi to písal že z Aston že hráme slabo a podobně hmm. a já ja jsem si tak otvoril tu tabulku Premier League a som si povedal že vlastně který zápas bude pro taký, že ľahký kámo, ale to není už, že máš taký ľahký zápas uh -huh. ty prostě nedostaneš v anglické Premier League uh, super, jako je Cádiz alebo hmm. Granada hmm. fakt si otvorte tabulku Premier League a si povedzte, ktorý tým je taký, že slabý OK, Norvič, pově si, tak to prejedeme. Kámo, ale dostají, já nevím, Aston Villa zápas, West Ham, to něco jakože slabé týmy. Je to tak? A tak to, to... je, tak proto je ta premiéra taky nejsledovanější, proto to zajímá nejvíc lidí, protože fakt ty týmy můžou prohrát. Ono si řekne, že Liverpool ztratil body s Nováčkem s Brentfordem, ale ten Brentford hraje dal to skvěle a fakt mají výborný úvod sezóny a jsou jako velký, velký překvapení. Mě třeba připomínají Brighton, Brighton z minulé sezóny, že i, i, tím fotbalem, jakým hrajou, prostě nebojí se, hrajou, snaží se hrát fotbal, snaží se hrát ofenzivně a, a, mají tu kvalitu. Takže tam za mě jako ty, ty lehký zápasy prostě nejsou, ale je to o tom, i když ten zápas je složitý, tak ty ho prostě musíš vyhrát, ty prostě musíš proměnit ty šance a, a musíš i v těchto těžkých zápasech získat tři body, ale určitě to vůbec, vůbec nebude jednoduchý. No. Ale dodávám, že Brighton jak zvítězil, myslím, že to vidě v pondělok, alebo, alebo jak dneska zvítězí, alebo jak včera zvítězil, tak to to povím, a porazí Crystal Palace, tak Brighton půjde na prvé místo. 15 bodů. 6 zápasů, 15 bodů. Yes, kluci z Brightonu. Kluci z Brightonu, my, my boys. My boys. Jakoby... Tak kluky z Brightonu mám, mám, radost. Jako porazili Leicester a potom nějakých dalších slabších superů, no, pojem to relativně, hmm. ale 15 bodíků po šesti kolách tam už se rysuje, že se je zachrání možno toho roku. Hmm. Ne, jako Brighton skvělý, oni hrají hlavně hrajou výbor, výborný fotbal, což, což, je což je samozřejmě velmi pozitivní, že, že, v takhle, že, že, se, že se, jim prostě daří s takhle hezkým jako fotbalem. No. Myslíš si, že jejich manažer, kterým teraz si rýchlo, doufám, že povím dobré ano, je to Potter, že má na to jít někde vyššie, a ano, kam. Protože je zaujímavý futbal, kdyby uhlal s Brightonom povím to prvou desiatku, no. tak asi by se to neostalo bez nějakého povšimnutia. Jako teoreticky asi může jít dál, uvidíme, jako ten... Uh... Do Lestru za Rodgersa? zajímavá možnost. No. ale bude hodně záležet, jak Brighton letos zlepší obranu, protože on jako hraje hezký fotbal, snad to hrozně hezky kouká, ale když půjdeš do Lestru, tak tam už se vysoce očekávají výsledky. Tam už musíš mít výsledky. To už není, už to není Lester, který mu stačí hezký fotbal. Prostě tam musíš mít výsledky a musíš bojovat prostě o tu Evropu. A už to jako není sranda. On zatím proukázal s malým rozpočtem, s neznámýma hráčima výborný fotbal. Ale minulý rok jako skoro vypadl. No právě, ale skoro, skoro minulý rok vypadl. Ale fotbal hrajou fakt výborný, nádherně se na to kouká, ale na Leicester to podle mě zatím jako nestačí. Tam by potřeboval ukázat, top že ten 10. Tý... Cože? Top 10 Premier League. Tak to, top, 10 je vlastně jakoby... Co je top 10? Jako? Víš, top 10 je prostě jak bys si dal, prostě když top 10 schválně, jo? já se schválně podívám ty vole na tabulku. Jo. Tak kámo, tak na Brighton uhrat top 10, je jakože brutální. Ne, jako pro Brighton by to bylo brutální, já jsem myslel, že půjdou do týmu, který by byl v top 10. Ne, já to důle. myslím právě, že když Brighton skončí v top ne, 10, kámo, to to... kdyby Brighton skončil v top 10, tak je to ultra úspěch, ty vole. No, no to jsem to, to právě už jsem pozeral, že ty jsi normální. No jasně, že to, to je jako samozřejmě. Já jsem to spíš myslel tak, že by šel do nějakého týmu, který je v top nie, 10. Ne, ne, no to ne. Já jsem myslel, že když skončí top 10, či to bude taky ten znak, že ano, no, no jasně, který je fantastický je, manažer, jde výše. Jo, to je jako obrovský. Samozřejmě jako záleží jak, taky může skončit v top 10 a může být třeba body od cestupu, že jo. Ale, ale, jako reálně jo, protože když se podíváš, tak top 10, jo, kdo tam určitě bude. Liverpool, City, Chelsea, United, Westernham, Lester, Westham, Arsenal. A to, máš to je 9 os... týmu. To je 8. 8? OK. A to jsem neříkal, myslím, Everton? Ne. To je 9. Ani Aston Villa, kámo. Aston Villa 10. <laughs> Pak tam máš další týmy, jako je Leeds? Ano. Vols? No a to máš 12 týmů a, až po, a to jsem ten Brighton nejmenoval, takže teoreticky s Brightonem prostě 13. A potom tam máš také tým jako je Crystal Palace. No jasně a nepočítal jsem třeba ten Brentford, který jako je skvělý no. letos, že jo? Takže, takže, jako reálně tam prostě budou podle mě týmy, co budou hrát o sestup, což bude Norwich, Barnley, Newcastle, Newcastle, možná, no ten, no, ten Palace, nevím, no, možná Southampton, Watford tam je, jo, který jako je překvapivě zatím vysoko, ale ale i ten Watford, takže máš tam třeba pět týmů, který budou hrát o sestup, ale, ale potom tam máš 15, který budou hrát o top 10. No právě. Ale když skončíš 15 s Breton, tak jakože bude to v pohodě, ale nebude to úspěch. No to ne, to ne, no. ale kdyby se dostal jako do top desítky a myslím si, že kdyby se dostal do top desítky, tak by musel přeskočit někoho buď Everton, nebo... West Ham, Aston Villa, nebo týmy, které Ham, brutálně No právě, jakože to fakt by musel jít přes, přes silný týmy, no. No právě. Ty vole, už se těším, až vyjde nový manažer, budu zdrtit, ty vole. Kdy to vychází? 20. Oktober. Teďka nový měsíc, no. Teba. Myslím, že nový. Je jo. to v předpredaji. Když to koupíš v předpredaji, hmm. tak to máš dva týdny skôr. Aha, aha, aha. Hmm? A půjdeš to... za Brighton, hej. Ty vole, nevím, jestli půjdu za... Já si, já, spíš, já, si myslím, že já si dám Arsenal, Chci vyhrát ligu mistrů s Arzenálem a nechám si tam Vilejana. Vilián bude preduž. Tak ho koupím zpátky. OK. My jdeme United City asi, no. Jdete s Zdanom. tím, jo? S Danem? No, jasné. To vyhráš kámo. Myslíš? United, United, kámo, budou hrozně silný na tom manažeru. Já vím. Extrémně toto... silný. Vím si, že tam máš Ronalda, to máš zároku totálních gólů, jo? Mm. A potom máš střed zálohy Bruno Pogba, což vždycky je na těch manažerech dobrý, že tam máš běhavý a kreativní hráče. Jo. A šestku mh, asi teoreticky koupíš, no. Buď koupíš, anebo tam může hrát ten McTominay teoreticky na té šestce by na no tom manažeru. Bude no. A bude velký a všechno, takže to bude dobré. Právě, takže teoreticky McTominay. Křídla budeš mít úplně brutální, že Greenwood bude hovado, Rashford bude hovado, plus tam máš Sancha a Marciale na těch manažerech taky silný. Mm. Tak to je jako, to je totál, to je, A, a kavány ještě z tam ještě kavány. Kámo, mm. jako United jsou, jsou, na manažeru, podle mě, jako, kdybych si měl, za mě budou nejsilnější tým na manažeru. Jako po... a, a dobře, tak ta Paříž, ale nebudeš hrát za Paříž ve Francii, je to nikoho nezajímá, to ta, ta, ta tě, nebude bavit, ale jako reálně, když takhle, tak by si hrál stejně Premier League a za mě ty United tam budou fakt nejsilnější. Plus tam máš ještě toho Varana, Lukáš bude vylepšený, že jo? A i ten fan Bisaka sice není směrem dopředu žádný král, ale on dozadu úplně, úplně brutální, takže jako za mě, za mě budou United jako nesmyslný na tom manažeru. Jako já si těž myslím, nebo on tam stup, to jsou přesně ty typy hráčů, které jo. jsou výborné na manažeru. Právě, právě, no, že to jsou a ty City, já nevím, myslím, já jsem přece hrál minule za City, já jsem s ním vůbec nebyl nadšený. Že tam, aby si využil ten potenciál takových těch hráčů, jako je Bernardo, Mares a tak dále, tak ty to je docela, prostě to nehraješ ten styl na tom manažeru, no. Oni to skoro mají... Liverpool je taky, že je lepší, no. Oni jo. Tam stále, ha, ty jedin jo, jedinety, jo, ten, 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 jo, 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 souhlasím. A tam jsou zase starší, ale za mě ten United budou prostě, budou prostě nabitý, no. Si těž myslím a, a právě jsou skeptické voči Chelsea, lebo tam jsou přesně ty typy hráčů jako Havertz, mm -hmm. a je moc na té, aspoň mě osobně na tom manažerovi velmi nevyhovujú. Taky, ty taky Havertce a nema, nemají tam křídla, že jo? Pra, nebo nemají tam křídla, které jsou pro tebe, víš, když to srovná, že ti tam bude běhat Pulišič se Zjechem, tak jako... No, no právě. to jako to je, budeš se snažit speněžit a koupit někoho jiného, Ale hmm. kámo, třeba Greenwood je úplný hovado, jako... Greenwood no, to určitě, bude určitě. hovado, Rashford bude úplný hovado a plus tam bude Ronaldo, který minimálně ty první dvě sezóny bude nezastavitelný, úplně nezastavitelný. Takže jako tam, tam podle mě, a ještě ty to hraješ prostě dobře, že jo, nevím, jak to hraje Dan, mm -hmm. ale, ale, tam podle mě jako není o čem, že tam to bude jako suverénní, no. Jo, mm, ty bude bombový prostě. Bombový. Jo, no. Takže tolko, no. Nemáme žádnou stávku, to je nuda. Mm, Nevadí. Nevyplynulo z toho nic, no. Nic, no. Dneska nic. No si to nebudem síliť, tu vidíme příště. No si to nebudem sílit, něco. Já jsem rád, že jsem to dobojoval, no ale teče mi z nosa, prostě jako svíni, kokos. <laughs> <laughs> Strašné věc, <laughs> něco vážně, jsem vypil liter džusu, že by som má v hrdle, ktorom rozbitý. Mm -hmm. Můžeme to ukončit, nenaťahujme to. Kluku, já jsem přišel domů v pět ráno, takže jako... Jo, dobré, jo. Nejsem o tom, ale nepil jsem, takže jsem byl... Tak to je dobré. Tak takže to je dobré. proto jsem taky ready, jinak bych absolutně ready nebyl, že jo? Hmm. No dobrý, ale děkujem všem, kdo to doposlouchali až sem a vidíme se zase příště u nějakého podcastu. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj.